Krásný den, vážení přátelé, opět tady přeju z našeho ateliéru, kde točím auta ve stínu, protože svítí slunce, tak aby bylo vůbec trochu něco vidět. Takže dneska to bude zase o jednom z Volkswagenů. Vidíte sami, je to Multivan, ale není úplně tak obyčejný, a to povím z hnedka několika nebo víc důvodů. Takže takhle po venku je krásně modrý, je hodně pěkně vybavený a má hodně, nebo spíš málo k vidění motor tady v Česku, hodně výjimečný motor samozřejmě. Takhle teďka budu ukazovat třeba detaily, jako parkovací čidla, tam jsou docela slušný kola, pneumatiky na tom zajímavý. Máme tady kola na tom 255-45-18. Taky příjemný. Tadyhle vás pozvu už takhle načuhnout dovnitř. Už vidíte sami, věci to trochu znáte, že když je ve dřevě takhle, tak to asi nebude úplně obyčejný. Má i takhle volant dřevěný, má sedačky, sem již polokůže. A tedy výbava tady už napovídá trochu. Jde o Highline, tady vidíte i originální koberečky, samozřejmě Volkswagen. Majitel, který tady to auto měl, tak do toho cpal prachy horem dolem. A to vám za chvíli předvedu asi. Takže vážení přátelé, teďka se teda podíváme dovnitř. Máme samozřejmě šoupačky na elektriku. Takže si je takhle z dálky otevřeme a můžeme to omrknout tady. Takže zas nástupní schůdy Highland. Zas ty zmíněné sedačky tady tak vám ukážu a zadní lavici mám položenou, protože to ukážu proč. Protože tadyhle máme, už jak jsem zmínil, proč je tady takový chaos i hadry. Máme tady nášlapy nerezový, máme tady rám a máme tady pneumatiky. Co se týče rámu, tak je potřeba vyčistit, proto není na autě, protože není pěkný, má samozřejmě štítky, k tomu jsou i papíry všechny, takže všechno ofiko, žádná levá. Máme to už samozřejmě zapsaný taky, byli jsme už na technický dovozový, tady ještě pohled zepředu. Takhle, vzadu jsme to teda viděli, takže to zase můžeme takhle zavřít. Takhle. Tadyhle ještě takhle si můžeme omrknout, jak to vypadá zezadu. Krásně v chromu práh. Tady jsou ty kola, co jsem ještě sliboval. No, už jsme to viděli. Zánovní zimáky od Wedderesteinu. Takže hodně pěkný. 255-45-18. Plus co, takže na zimu. Čtyři kusy na liťákách. Však tady teďka zabouchneme. Jo, teďka to nezabouchneme, protože se nám tam napletly ty gumy. Ale už to je. A teďka teda půjdeme tadyhle dopředu. Se podívat třeba, jak to tady vypadá. Sedačka řidiče. Lehký náznak opotřebení, ale spíš rozmačkaná, opěradlo čistý, to není ani zmačkaný. No, co se týče pedálů, tak ty jsou teďka opatlený od mých bot, ale jinak čistý, samozřejmě zase originál kobereček. Tady já to takhle zavřu dveře, ať to na mě hneřve, samozřejmě v elektrice všechno. Klima. A tady už teďka trochu budeme načuhovat do té techniky, která je ve spod pod náma. Vidíte 6 kvalt a 4 motí on, to znamená je to 4-kolka. Tadyhle v dálce čudlík už zaostřil, u závěru to má samozřejmě elektrický šoupačky, jste viděli, takže tady ovládání. No, co se týče volantu, tak samozřejmě jsem říkal už ve dřevě. Máme ovládání na volantu všeho. No a teďka mě dovolte tady zkusit nastartovat. Slyšíte to?
brzdím to. Jo, vážení, takhle vrčí 3.2 v benzínu. Samozřejmě občas díky tomu, že to je benzín a trošku to papá, tak tam svítí taková spotřeba, ale nutno říct, že jsme to hnali 200. Takže s touhletou krabicí se dá vyřídit hodně osobáků, hlavně oktávkáři, pasátáři. Se jich do 1.9 naftovejma, to nerozdejchávají, když je předejdete 230 tímhletím. Je to docela mazec. Samozřejmě tady z toho auto ještě co má tady, tak třeba tady z toho handsfree, to je taky originál. To je hodně, hodně superová věc. Máme tady ještě, abych nezapomněl, nezávislý webasto, máme tady samozřejmě šíbr. Takže tím je vidět krásně ven. Zatmavování zrcátka. Zkrátka spousta a spousta věcí, jako třeba tady napití. A tady to vlastně všichni, co máte různý možný multivany, tak vlastně tady to všechno víte, takže tyhle ty věci až nemusím tak zdůrazňovat, ale prostě je to tady. Co se týče dokumentace, tak jako vždy k autům, co tady ode mě jsou, tak vám můžu takhle ukázat hromady papírů. Tadyhle ta hromada, která tady je, tak je hromada všech možných papírů, ze kterých ale nejsem schopný vyčíst, nebo tam není uvedeno kilometry a datumy. Ale potom tady mám takovouhle hromadu papírů, tady vidíte, jsou to z STKček, jsou to z DIV, jsou to ze servisu různý možný údaje a tady vždycky je kilometr štand a je tam samozřejmě datum, ze kterého to je, to znamená v 54 tisících datum 2013 bylo dělaný tohleto. Tadyhle na tady v tom papíře zase je to samý 84 tisíc, to mělo 10/2015. Jo, takže když tady dvakrát společně projedeme všechny ty papíry, tak tam si to můžete najít, tady 84 852 2017. Zas, tadyhle je 54 tisíc v datumu 2011. Tadyhle máme 70 tisíc, to je datum 2015, to jsem zapomněl. A takhle vlastně tady můžeme projíždět všechny papíry, až se dostaneme třeba tadyhle poslední rok 2011 a mělo to najetý 28 986. Takže to je jedna věc. Samozřejmě to by mělo korespondovat se serviskou, kterou tadyhle máme. Takže tadyhle takhle vytáhneme zase ze servisky údaje, jen se k tomu propracuju, takže se můžete zase dívat 54 tisíc 68, 74 tisíc poslední servis 84 852 2017. No a dneska tady máme 88 420. Takže přátelé, tady ten útvar nenaftovej s motorem bez turba s výkonem jako kráva, protože tady to auto jede úplně neskutečně. To jsou hlavní věci, které jsem tak nějak vám chtěl říct, pocity a dojmy z tady z toho auta. Hranatá krabice pro 7 osob s tímhle s tím motorem, tady vám ještě samozřejmě teďka dám poslechnout zvenku, která uhání po dálnici zhruba nějakých 230-240. Tak to je neskutečný zážitek, který přeju zažít každému příznivci tady těch krabic. Teďka budu ticho, slyšíte to. Takhle si bzučíme. Takže jak jsem řekl, neskutečný zážitek. Je to fakt hodně příjemný auto. Viděli jste, je to manuál. Trochu bych asi možná, když bych to řešil pro sebe to auto, tak bych přemýšlel o tom, jestli bych nešel do automatu, protože s tímhletím motorem na jedničku, na dvojku, na trojku rvete asfalt, fakt to skáče, jsou to přískoky, kde lehký zavadění o plyn znamená poskočení auta dopředu. Takže v tomhle tom za mě je automat, ale potom samozřejmě už ve vyšších rychlostech už to je v pohodě. Takže proč ne manuál, zase na druhou stranu automaty se sypou.
jsou samozřejmě náročnější na údržbu, na servis, takže v tomhle tom asi by se to dalo i zkousnout. Takže vážení, tohle to asi tak nějak je za mě všechno. Jinak samozřejmě třeba lampy od Projekta, co tady je, to málo který multilamp má v Česku. Takže jako spoustu zážitostí má tady to auto navíc. Teďka za chvíli budeme ho předávat klientovi, takže to je takový moje tady to rozloučení jak s autem, tak i s vámi teďka. Jdu to ještě nafotit a teďka jenom ještě než vám popřeju krásný den a budeme se těšit na další auto, co bude, tak řeknu kontakt na mě, který je 777028881, jmenuji se David a když budete chtět auto, tak můžete mě najít i třeba na auto-auta.cz. To samý mám profil na YouTube, kam tady to video taky přidám a i třeba na Facebooku mě tak najdete. Takže tohle je už všechno z mý strany, jdu to teďka nafotit a loučím se. Mějte krásný den, David. Ahoj.